máme šaty. Stáváme svědky jedinečné události, která se nám může nemusí opakovat. Máme tady spanilou princeznu, statečného prince. Tak já bych teď vaší jméno chtěl požádat o první manželský polibek. Usa nebude. Musíte tady pana prince omluvit, on je trošku pokletá, víte, co on dělal? On si to spletl, on porazil princeznu a vzal si draka.